Wow, zkontrolovali jsme tramvaj, dobře ty, dokonce dvakrát. Jedem, ale už zase zmizí klient, vypadni, dělej. Hele, když budu mít otevřený úplně okýnko, tak nebude slyšet nic? To asi jako bude, to asi blbý. Uvidíme, co to bude dělat. Já nechci jezdit s zavřeným oknem, s klimoškou, ale a bez rádia. Chci vyplat rádio zase. No, tak co děláš? Tak co? Dobrý, jo. Tak děláme klapku, nebo neděláme klapku, nebo co děláme? Udělali jsme klapku s Ondrou. Jo, no. Jessico, prej jsem rozteklej, tak já se tady rozteču ještě víc. Tak jo. Ať to vypadá na těch kamerách úplně, jsem teď hodně rozteklej. Pořádně se rozkydně ještě. Ještě víc, ještě. To nejde. To skrz ty záda fakt nejde, ono i tohle dost bolí. Takže a tak jako, stačí. Ale no, by ti to bylo pohodlný. Pohodlný? Myslíš, že je mi pohodlný, zatímco je svátek a všichni jsou na zahrádkách, motorkáři na motorkách, na výletech. A já musím zajíždět nový motorky po nocích, abych mohl přes den jezdit s tebou. No. To je štěstí, viď? To ano. Víš, co by za to jiný dali, viď? No. Tak, když už jsme si řekli, jak jsme nadšený do práce, tak uvědom si, že je krásný den. Mám ho strávit spolu, jo? Já chci, aby to bylo hezký. Jasný. To znamená, že se nebudu nasírat. Jasný. Ty mě budeš vozit. Jelikož je opět svátek, tak logicky na silnicích to bude vypadat jak? Já si myslím, že to bude volnější. Všichni pojedou pryč. Složitá otázka. Ano, ta Praha je prázdná. Správně. Takže předpokládám, že ten výsledek bude odpovídat tomu, že máš vyklizený celý město. Jo. Pojedeme dost podobnou trasu, jako byla zkouška na nečisto. Určitě jí s tebou nepojedu ve stejným stylem, stejným způsobem. A určitě nebudu dělat zkoušku na nečisto. Ale prostě teď tě vezmu tady, kde nějakým způsobem můžeme prověřit, co víš, co nevíš. A co jsi si odnesla nebo neodnesla z těch jíst předtím. Jo? S tím, že samozřejmě četl jsem si tam hejty, že začínáš být smutná, tak to mě pobavilo. Každopádně na tý učebně si fakt smutně vypadala. To mě taky pobavilo, to je dobře. To chvilku vypadalo, že si to jako bereš i k srdci, čověče. Jenom to vypadalo. No ale poznal jsem to ne na tý učebně, ale když jsem viděl potom to video, co vyšlo, tak tam koukám a říkám, ale fakt jako taková vypadá smutně. To jsem na chvilku zamyslel, říkám, ty vlastně tam něco kapala do očí, nebo co se to nestih, nebo jako. Takže prosím tě, bez kravin, s rozumem, jo? Zatímco některý lidi se trápějí, ležejí v nemocnicích, bolí je bříško třeba, tak ty místo toho máš krásný den. Auto krásného, milého, šikovného autoškoláka, že jo? Určitě. Jelikož ty ulice jsou prázdný, tak si tě možná někdo i všimne za tím volantem, tak se usmívej, jo. Neměj zabijácký pohled, jo. Aby ty, mám brýle, tak se to aby, ztratí. Aby nestratí. Ne, to děláš, ne, to děláš pusou. Ten zabijácký pohled neděláš očima, ale pusou. Takže jako, samozřejmě na některých chodce to asi zapůsobí, ten zabijácký pohled, že se zastaví, ale já bych si už preferoval, aby jsme se zastavili my, jo. Mm-hmm. Aby jsme se... bude, tak jako když nám půjde chodec, tak... Takže bez nějakých kravin, bez nějakého předvádění, bez nějakého soutěžení, jo? Zkus opět předvíjet hezkou jízdu. S tím manuálem se ti to asi povedlo, já nevím, já jsem to video ještě neviděl, takže já vím prd, jak to vypadá, ale nicméně hezkou jízdu, prosím, jo? Abych tady mohl být rozkydlej. Dobře. Jo? A jedem. Zmizíku je moc, jo? Jasný. Konečně. Včera jsem viděl ještět opět. Večer. No. Musel být krásný. Půl jedný ráno. Ty jo. Svítil měsíček. Byla super viditelnost, takže svítil celý Liberec. Fakt to stálo za to. Hezký. Jsme si včera dali krásných 400 nočních kilometrů. Opět jsem přijel ve 3 ráno.
Ale motorka už je připravena. Dobře. Doprava. Nebo připravená, chybí tam ještě dorazit asi 150 kiláků. Pak servis. Pak polep. Rovně pojedem. Co? Si pojedem rovně. Jaký jsi měl rozkaz? Odbož doprava, je to tak? Jo. No, nic víc nevíš, tak automaticky jdeš kam? Rovně. No do pruhu rovně, ne? Takže co to udělala správně? Žádný potvrzení nepotřebuješ. Poslední rozkaz byl odbočení doprava. Hotovo. Ty jsi odbočila, našla si průběžný pruh, čili pruh rovně, po hlavní silnici, podle dopravního značení. Jsi nakopla na nějaký směr, můžeme valit. Až bude chtít komisař někam odbočit, nebo učitel, tak si řekne, ne? Samostatná práce, prostě jedeme Prahou. Nemám ani Red Bull a nemám ani kafe. Ty se bude stále na jaký benzínce. No, to budem určitě. Ale nejdřív tě budu trápit. A pak pojedu buď s úsměvem, nebo nasraný na benzínku. A tam buď dostaneš pochvalu, nebo za uši. Tak jo. Kam jedete na Velikonoce? Do Kolína pojedem. Do Kolína? No. Je, ale to jsem... Vlastně mám tohle video vydáš po Velikonocích, tak je to dobrý. Už mi došlo, že jsem vlastně práskl, že by tě tam mohli nahánět a mohli by tě chtít louc, vidět po mlásku v pondělí. To snad ne. Jak ne? Ty chceš uschnout nebo co? To je snad ne. Povinnost nedostat do... Já nemám ráda Velikonoce. Přesně kvůli tomuhle stovu. No nicméně já jsem v neděli v jižních Čechách u Pavlíka. V pondělí se budeme vracet přes Čechy zase na Prahu, takže já si tam utrhnu asi 4-metrový proutí a stavím se v Kolíně. No tak jo. Abych ti nějak důrazně vysvětlil, jak se to za tím volantem má. Tak víte, že normálně mě mlátit nemůžeš, a když budou Velikonoce, tak se to aspoň nemůže. Jak nemůžu? Ondra říkal, že tě můžu mlátit furt. Říkal jo? No. Tak asi jo. Ale taky říkal, že tě to vzrušuje, tak proto to nedělám. To říkal jo? No. Na mě prasklo takovýhle věci. Fakt, on je hrozný. Ale výhoda je, že tohle stejně vystříhne. On ještě ke všemu zbabělej. Je světlo, je vidět, přechod je prázdný. Jedeme 35. Já vím, že já tuhle tu ulici tady právě kvůli těm přechodům, jak tam není dobrý, vidět. Dobrý, tak... ale zase, pokud kvůli přechodům, pokud chceš ukázat, že jsi rozumná, tak tady jsi zpomalila. Teď začni šlápat na plyn a zrychlí, šup, a přidávej na plynu. Plynule, pozvolna, furt zrychluj, plynule, pozvolna. Tak, uber plyn. A polož nohu na brzdu a začni plynule brzdit a tě pustíš. Povol brzdu a zase už pojď plynem. Je to automat, nemusíš řadit, nemusíš nic. A pojď furt plynem, pojď nahoru, nezastavuj to. Pojď furt nahoru. Tak. A zase povol na plynu. A zase si do brzdy. Ale ta jízda má aspoň nějaký rytmus, chápeš? Něco děláš, přidáváš plyn, nabíráš na rychlosti, pak zase ubíráš kvůli nějakým rozumným důvodům, jako je zpomalovací práh, přechod, podobně. A zase už přidám plyn, ale v tomhleto mezičase nezdržuju ten provoz, protože tady na ten plyn šlape úplně každý v té Praze, chápeš to? S tím rozdílem, že oni takhle neuberou před tím přechodem. Takže je potřeba to zrychlovat a ne tam usnout na 20 a tenhle kilometr a půl táhnout 20 km rychlostí a říkat, no jo, ale on je tam 20 přechodů. Je, ale mezi nimi je vždycky 150 metrů díra. Jasný? Uh-huh. Už mám pro tebe termín na testy. Jo? Hm? Kdy? To asi nemůžu říct teď. Jo, dobře. Rozhodně nechci, aby byla čeplná čekárna fanoušku a čekali na podpis. To jako fakt ne, ale brzo. Velmi brzo. Technicky vzato v tomto měsíci. Ještě. Ke konci. Ještě. Hm? To už jako je fakt jako příští týden 14 dní. Teď si podsoudil magistra na to, že tam 14 dní lidi budou sedět a čekat každý den 24 hodin. I když se čekalo na favorita. Teď se tam bude čekat na Česíku ve spacáku, ne? My během 14 dní to nebude. Ne. Ne.
My totiž nevíme, kolikátýho je, my jenom víme, že to bude brzo. Jasný. A to brzo říkám v první řadě proto, že ty bys to mohla vnímat tak, že by se to mohlo stát, že na ty testy přistaneš třeba do týdne, taky bum, hotovo. A teď je přesně ten pohled, že jo. Na křižovatce odbočíme doprava. Wow, zkontrolovali jsme tramvaj, dobře ty, dokonce dvakrát. Jedem, ale už zase zmizí klen, vypadni, dělej, že si to nezdržuj, to přidej plyn. Máš kam, je to volný prostor, zatáčka doleva, zatáčka, rovina, prázdná ulice, jediný tady není zaparkovaný auto. Prostě nebudeme to flákat, jasný? Uh-huh. Nevíš, jestli nesedí v autě, tohle je úplně nahovno zaparkovaný auto, takže tady opatrně. A nespěchat, jo? Víš, prd, co se tady prostě kolem toho auta může dít, když stojí takhle hovacky. Samozřejmě se neděje nic, zvoní tamhle u baráku, nese tam tři rohlíky, že? Tak prostě zaparkoval jak takhle. Kam? Doprava. Nebudu ti odpovídat, protože teď je to na tobě. A pouštím stopky, protože si tady hodláš stravit víc jak tři minuty, tak ti zaškrtím zase. Počkej, bych jela doprava, ne? Že jo? Už nic neříkáš, že bych jela doprava. Jako po těch kolejích chceš? Ne, jakože tady takhle... Tak proč tady stojíme, ale... No, protože... Protože bádáme nad životem a celá ulice stojí. Tak vím, že tady doprava nesmím, takže přejedu koleje a když už, tady se zastavím na pravý straně a tady odsaď bádám snad, ne? Abych si teda ověřil, že opravdu chci jet tam. Ale nestojím tam po koleje víc, ty koleje jsou jasný, tam je zákaz vjezdu, tam přidej plyn a jedem. Blinker doprava a zastav. Mi vysvětli, jak vnímáš a chápeš, kde je hlavní silnice. No tohle je divný. Ne, kde jsou hlavní? No tadhleta esíčková no. A tamhleta, ale tam jezdí tramvaje. Ano, podle dodatkové tabulky, jaký tramvaje? Nebo ne. Ne, to je to parkoviště. Ano, my se bavíme o té jednosměrce, o tom parkovišti, jo? Takže o tom parkovišti se bavíme, že podle té dodatkové tabule je to hlavní silnice. To znamená, že tady chybí jakýkoliv rozlišení a jestliže se tamhle stýkají podle dodatkové tabule dvě silnice, které jsou hlavní, tak by mě zajímalo, na jakém základě já bych měl dávat přednost té hlavní, takže asi na přednosti zprava, nebo jako nevím, na základě čeho. To je první nesmysl, totální zhovadilost. Jo? A druhá zhovadilost, podívej se na výjezd z té ulice, co tam vidíš? Přednost výjezdě. Tak jak tam může být hlavní silnice, když tamhle je trojúhelník a tady je to malovaný jako hlavní silnice, jo? Mm. Takže jsme u toho, že přesně ne vždycky ta značka opravdu určuje ten skutečný tvar té křižovatky. Yes. A že jenom prostě nějaký ožralej manťák, který sem namontuje takovouhle kravinu, může vytvořit docela do zásadní věc, jo? Protože já prostě tady můžu zastavit a můžu se tady asi zavolat dopravní policie a zeptat se, dobrý den, já tady vidím dvě značky hlavní silnice, tak od kdy mám povinnost na hlavní silnici teda dávat přednost zprava. Nechápu to. A pokud tu přednost nemám dávat, tak vyhrává ten silnější? Nebo kdo? Blbý to není, protože odsaď, pokud přemýšlím a nejsem magor a nezaobírám se jednou jedinou značkou, tak vidím, že odsaď už vidím co, že jsem chráněný, tím dej přednost v jízdě. Takže tuhle tu kravinu se dozvídáš ty na tý hlavní. Ale chvála bohu, snad se to nedozvídají ty, co jedou z té jednosměrky. A na začátku ulice si viděla, že to tam nebylo. Hmm. Že tam byla jenom jednosměrka a zákaz zastavení na pravý straně. A tady máš, že jo, pokračování zákazu zastavení na pravý straně s tím, že dej přednost v jízdě. Takže tam žádná hlavní silnice nebyla. Byla tam značená jednosměrka a zákaz zastavení, jestli si dobře pamatuju. Možná tam byl zákaz stání, nevím. Ale mám pocit, že zákaz zastavení. Jo? A tady je druhý potvrzení toho, že se jedná o vedlejší ulici. Mm. Ale odsaď přijíždíš a pokud máš dbát dopravního značení, tak chci slyšet, jak si poradíš. A samozřejmě jediná inteligentní odpověď je vjet do té křižovatky, tam zastavit a přesvědčit se zprava, že mi nic nejde. A logicky, když to udělám, tak tyhle ty všichni, co tady projíždějí, tak tě nakouřejí do prdele. Mm. A ještě tě přijdou do té prdele nakopat, aby se tě zeptali, co jsi to jako předvedla, když vyjíždíš jasně po hlavní silnici a ty uprostřed té křižovatky zastavíš.
Jasný. Jasný. Takže nepracuji jenom s jednou částí, ale tohle je přesná ukázka toho, jak musím zapojit mozek, jak to tady vůbec by mělo fungovat, abych se já nedostal do průseru. Protože podle téhle značky šlápnu na plyn a projec to esíčko, znamená, že jdu do průseru jako kráva, mm-hmm. když se tam s někým potkám. A nedej bože, kdyby to ulicí projížděl nějaký retard, který by se nepodíval doprava na ten dej přednost v jízdě, ale juknul by se tady doleva a tady by tenhle paskvil zahlíd. Tak rozhodně v ten okamžik se ptám, co teda mám dělat. Jsem na hlavní silnici, anebo mám dávat přednost v jízdě. Hmm. Jo? Jasný. A teď jsem zvědavej, jak je tady už vysí dlouho, protože to teda úplně nevím. Ale doufám, že moc dlouho ne, protože mě to bacilo do očí hned, jak jsme přijížděli, protože takovouhle. Tohle to fakt jako za sebe po 25 nebo kolika letech praxe, kolik mi je, 28, tak tady fakt jako šofér, učitel autoškoly nechápu smysl. A největší prdel je, že ten blbeček, co to tady montoval, tak se přitom koukal na to dej přednost jízdy, že jo. Ani toho nenapadlo prostě říct, hele, neudělal soudruh nějaký chybu třeba, nemá tohle být náhodou tenká čárka, protože náhodou je tam vyusení jednosměrný ulice vedlejší, označený dej přednost jízdě vody jak živa vždycky. Ne, prostě to sem poplácne, takhle to sem připlácne, nazdar řidiči, starejte se. A když tady přijde k bouračce, tak on to vyřeší soud. Jasný? Jasný. Tak jedem. Demonstrativně si se rozlíla na všechny strany, děkuju. Výborně pochopila, sto přidej plyn a jedem. Sanitka tam nebyla, viď? Nebyla. Ne? Nebyla. Zaplať pánu, že tam nebyl ani splašený cyklista třeba. Zase jsme se dotkli některých citlivých cyklistů. A jen tak mimochodem samozřejmě soudruzi tam měli pravdu, že jo? Protože ty jsi tam dostala přes držku za to, z mý strany samozřejmě tisíckrát podstatnější, to, že si na toho cyklistu absolutně hloupě najela, to je věc číslo jedna. A věc číslo dvě, že jsi to nedala ani včas vědět dozadu, i když jsi to věděla od toho autobusu, že už tam ten cyklista je, protože ten autobus už dělal ten vyhýbací manévr, že vnímáš mě? Jo, vnímám. Jo? Jo. Shodneme se na tom, že už ten autobus ukazoval toho cyklistu, že ho objížděl. Jo, jo, jo. Víš, o čem se bavíme? Vím, o čem. A proč neblikáme, když jedeme tamhle? My si to tady ukážem. Ne. Teď my jedeme tamhle. A všichni ostatní mají pochopit jak, co? Byla ta Y-ka byla. V čem to bylo blbý? V tom, že nebyla označená hlavní silnicí. Podle čeho jsem se chytila? Byla tam bydlička, v protisměru jsem viděla, že tady jsou zaparkovaný auta a tam byla doprava jednosměrka. Bum, a je to daný. Tohle je obousměrná ulice pokračující, tam to jednosměrná. Musíš se rozhodnout. To, že tam chybí značka, prostě hold, byla tam jiná, byla tam v té pravý, byla jednosměrná ulice a tady si proti sobě měla zaparkovaný auta, takže je jasný, že tohle je furt celou dobu v obousměrná ulice, asi že jo. Takže zaváhám, ano, ale hlavně dám blinker, aby ty za mnou věděli, co vlastně v poslední chvíli se rozhodnu dělat, když tam celou dobu nad tím bádám, že jo. Diana, tak jedem. Abych se vrátil k té pointě, takže víš, že jsme u toho cyklisty. Jo, jo. A víš, že teda za co si dostala CRS. Uh-huh. A jestli pak podle toho, že jdeš teda na zkoušky, já doufám, že si ty komentáře nečetla, nebo četla? Nečetla, jasně. Takže jestli jsi četla, tak to teď zatloukla, uděláš ze sebe chytřejší, dobře. Takže jak je to s předjížděním cyklistů? Kam? Doleva. Na přechodě pro chodce s mým. Přes přechod pro chodce něco předjíždět? Nesmím. Na přechodě pro chodce se předjíždět nesmí, správně. Samozřejmě pak tam byly věci, jako jestli cyklista není náhodou překážka silničního provozu. To není. No. No ono, když... Je to zase o tom. Jedna věc je citace zákona, a druhá věc je, jak to řešit. Ty jsi to posrala úplně totálně, protože ty jsi se rozhodla tomu cyklistovi přijet na záda a na posledním půl metru si mu to strhla spoza něj víceméně na vyhýbačku, že jo? Což bylo od A až do Z špatně. Zeptám se jinak, jak bys to řešila teď znovu, kdyby ses do té situace měla dostat? Ta samá situace, ten samý cyklista, ten samý pohled, autobus objíždí cyklistu před křižovatkou. Já bych si zpomalila.
teď. Na křižovatce pojedeme doprava. To, že by si zpomalila, jasný. Otázka zní, kde bys toho cyklistu předjížděla. Před křižovatkou to nešlo, protože to nedojela. V křižovatce si se ocetla, celý jsi to posrala, takže kde bys toho cyklistu měla předjíždět? Až co? Až za křižovatkou. Za křižovatkou a za těma přechodama. Takže celý to šlo vyřešit sundáním nohu z plynu, daním blinkeru doleva, aby bylo jasný, že tam ta překážka je, vytažením si teda ke středové čáře, abych si udělal nějakou rezervu a tím za sebou ukázal, že tam ten cyklista je, aby viděli, že tam bliká nějaký světlo a předjet to měla až potom. V tenhle okamžik bylo daleko podstatnější upozornit na to, že si ohrazila lidský život. Blinker doprava. Že jo. Jo. A dřív, že aby ostatní věděli, že jo, bádám, koukám, ale aspoň vím, kam chci jet, že jo. No. Kterým? Co? Vyjedem. To já ještě nevím. Který bys chtěla? Já nevím. Tak ten teď. A když už jsi vybrala tenhle směr, tak jo, tak si dáme, jo, jo, ano, správně, dobře jsi navezla, takže jedeme stále rovně a budeme hledat cedule na zoologickou. Pokud tu cestu znáš, tak víš, kam máš jet. Pokud nemáš, neznáš, tak bude podle mě zoologická určitě značená. Kdyby náhodou jsem to pokazil, tak včas řeknu, jo? Ale zatím je prostě do té doby, než potkáš nějakou ceduli, která by tě měla někam posílat, do té doby se drž na hlavní silnici. Nebo řeknu to jinak, dokávať se nedostaneš na téčkovou křižovatku. Na téčku ti řeknu, anebo ti to řeknu rovnou, udělám to ještě jednodušší, až dorazíš na křižovatku tvaru T, tak odbočujeme doprava. A to téčko je ve spojitosti s tramvajema, jo, aby si nehledala kde jakou ptákovinu. Cyklopruh, bum, odchod, vyhazov. Tak, a teď si měla možnost, nech ho projet, nechce už tě pouští, přidej a zmiz. Tak, teď si měla možnost si vybrat. Jestliže si za každou cenu chtěla jít doprava, jenom protože si očekávala, teď už si zaspala značku, teď už jedeš na slepo. No tak šup, nefuň a vracej, ne? Je jasný, že je to odbočovák, sem jsme nechtěli, chceš pokračovat furt rovně, tak se vrátím. Ale ta značka, proto jsem ti to řekl, byla vidět už od té světelné křižovatky na tom horizontu sedí tak, aby od světel už si věděla, že ta pravá je odbočovací, jo? Ale zpátky před ty světla. Pokud si přes ty světla viděla, že ten pravý pruh končí a vjela jsi tam doprava jenom protože si čekala, že já to čekám, tak je to hovadina. Protože kdyby si zůstala zpátky, jo? Říkali jsme na téčku doprava a je tam i ta zoologická. Protože pokud si viděla za křižovatkou, že ten pruh končí a že jsou tam cedule, které tě svádí zpátky, tak k čemu si myslíš, že je logicky ten pravý pruh, když je tak krátký? K čemu ho mají lidi využít? Mají tam takhle přejet, jako jsme přejeli my a zase se přiblble vrátit? Takže k čemu je? Zapoj mozek. Za prvý při řízení zapoj mozek a za druhý zapoj mozek. Proč jenom v levém pruhu? Támhle to uděláš, tam se přeřadíš a tady, když nemáš značený žádný, tak zablokuješ levý pruh a musí tě objíždět zprava. Proč? Z jakého důvodu? Jedeme doprava. Přibržduji. A zastavuji. To, že nad něčím přemýšlím, neznamená, že přestanu řídit. Rozdělilo se mi to na dva pruhy. Žádný cedule nebyly. Ty jedeš celou dobu 43. Podle budíku. Ve skutečnosti 38. Co děláš v levém pruhu? Můžeš? Já tam můžu jet? Tak jsem imbecil. Můžu tam jet. Za předpokladu, že to má nějaký důvod. Chtěla jsi odbočovat doleva? Ne. Chtěla jsi někoho objíždět, předjíždět? Ne. Tak co jsme tam dělali? Nic. Blokovali provoz. Nic víc. Blokovali provoz. Proto tam nemáme co dělat. Na pravou stranu. Jedna věc. A druhá věc. Vrátíme se k té světelné křižovatce. Tak proč myslíš, že ten pravej byl tak krátkej a dalo se zprava v oběd? Protože tam hodně aut odbočuje doleva.
takže tam zůstanou tři auta na odbočení doleva, z protisměru jsou dva pruhy, čili ty auta se zaseknou. Čili každý, kdo potřebuje pokračovat rovně, jeden doprava, tak každý, kdo potřebuje pokračovat rovně, tak se zařadí do pravého pruhu a přes tu krátkou smyčku to objede tu frintu a vrátí se zase původně a jede to. Že jo? Takže proto to tam je, protože někdo prostě spočítal, že 80% aut odbočuje doleva, a samozřejmě zablokujou ten pruh, protože z protisměru je hodně aut, který jezdí rovně. Proto se tam udělala tato přehazovací smyčka, že? Linker doleva. Takže určitě ten komisař nepotřebuje vidět zase takhle bezvýznamnou demenci, že tam vjedeš na 3 metry, když ta křižovatka je prázdná, aby se pak vracela do aut, který tě už začaly předjíždět. Takže když už jsem viděla, že ten pruh končí, tak si měla zůstat v tom levém, protože nebyl důvod do toho pravýho přejížet. Ta křižovatka byla prázdná, ty si do toho levýho byla navedená, levej pokračoval, tak v něm prostě zůstanu. Kdyby tam stály dvě auta na odbočení doleva, dám linker doprava, objedu je zprava a normálně pokračuju dál, jak potřebu. Takže i u toho se musí zase přemýšlet. A ne bezmyšlenkově, on chce furt vprava, bum. A pak první pohled je, on je tam auta, jak se tam dostanu, že jo? A vytvořil jsem si to sám. Tenhle pruh je průběžný. Já už myslel. Víš o tom, že jsi udělal Ondrovi? Dobře to děláš. Tak. A už plyn a mizíme, je tam zelená. Ne, uber, zvolni, sorry. Já jsem si nevšiml, že odbočuje doleva. On sám neví, co chce dělat. Promiň. Počkej, on neví, co bude dělat. A najíždějí tam, protože už tam padala oranžová. Tak stačí. A vydrž, protože on furt neví. Podle mě bude chtít ten autobus otočit. Každopádně nevím, proč to teda jako... To je hodně odvážný. Nebo jestli ho tam vede navigace? No. Tady to nebude točit. To se rozmyslel, výborně. No hlavně doufejme, že ho to nenapadne tamhle odbočit doleva pod Bulovku a tam to zase kde pod ten most a je vyřízat, jo. Opět, jo. Nechci na takovýhle ulici 45, protože nejdem ani těch 40 nebo 41. Jsem tam měla padat. Já na to koukám stejně jako ty, prdelko. Měla jsi tam padat do té doby, než ti přišla ta terénní vlna a více to zvedlo, víš? Jenomže na to si nereagovala plynem, takže ti samozřejmě poklesla rychlost. Aha, stejně jako teď si jasně to auto podřadilo, víš? Takže držím pade na rovině, přijde vlna a musím přidat plyn. A ne držet pade na rovině a v kopci, teď jsem měla pade, jo, v Brně. V Kolíně už ho nemám. Furt musíš pracovat za volantem s terénem, vždycky. A samozřejmě, čím je větší kopec, stoupavější, tím potřebuješ dřív přemýšlet, kolik otáček, jaký nájezd, abys udržela rychlost, kterou máš a aby si věděla zhruba, kdy budeš podřazovat, když je to opravdu dlouhý kopec a ty víš, že máš třeba slabý auto. U toho automatu je to teď jedno, bavíme se samozřejmě o manuálu, ale u toho automatu zase rozhoduje to, jakým způsobem, jakou agresivitou stlačíš plyn, protože pokud chceš donutit ten automat k podřazení, musíš prudřejít nebo dojít k prudšímu prošlapu toho plynu, aby to auto si podřadilo a zrychlilo ti. Že? Tam je v prdeli úplně, protože tam ho zabijou troleje, takže bacha, aby si to ještě nerozmyslel. On si to rozmyslí, no samozřejmě, že si to rozmyslí. Když tady, ty vole, ale nevím, o čem přemýšlí půl roku, tam je 3 metry výška, ty vole, a on tam zajede s autobusem 4,20, vole, a 10 minut přemýšlí. Jako chápu, že je zmatený, protože je to jíčko, ale jako... Značky tam snad v Itálii mají podobný, ne? Co? 3,30 tam znamená to samé, co v Čechách. Jako. A jestli má navigaci, jak by mu to mělo ukázat? No jestli, právě, jestli má navigaci, tak proto mu to dělá tenhle bordel. Mm-hmm. Jestli nejede na oči a jede prostě jenom na tu navigaci, tak je v hajzlu právě. Pokud nemá nějakou special, kde by měl teda vejšky, že jo, ale pokud jede na klasickou, obyčejnou Bčkou navigaci, tak samozřejmě on se to nedozví. Se taky z navigace, už jsi někdy dozvěděla, kde je most menší než 4,20? Asi ne, protože tebe to nezajímá, protože ty tu vejšku nemáš, jo? Ale je pro něj je to životně důležitá informace. Ještě máš dva, šup a už tam zaplouvám. Není co řešit, vypnu blinker, já jsem hned uklizený a všichni rychlejší včetně autobusu můžou do levýho pruhu, chápeš, no?
je pozdě. Ta křižovatka byla široká. Proč až na patě toho křížení zjišťuješ, jestli tam něco nejde? Je sice hezký, že se tam podíváš, ale co by si v daný okamžik stačila udělat? Nic? Začínám usínat. Za prvý jeď 50, ne 40, protože opět tady není proč jet 40. Šlápni na to a drž tu 50. Nespi. Jasný? Tak, přijde světelná křižovatka. Za světelnou křižovatkou, za ní, najdeš místo, kde to bude možný, tam se otočíme a pojedeme směrem zpátky. Zkus to aspoň zamručet, jako jestli... Jasný, jo. Vstřebala jsi to, dobrý. Vstřebala. Jessica, už teď mě začínáš zase srát. Na co čekáš? Proč už nejsi v levém pruhu? Vysvětli mi, proč v odbočení doleva hledáš z pravýho pruhu ve 45 km rychlosti, aby teď přišlo a ty 3 metru brzdila, že jo? Za světelnou křižovatkou udělám co, když se dozvím, že mám jezd doleva? Přibrzdím se. Ne, za světelnou křižovatkou udělám to, že dám blinker doleva. Do pravýho. Opět vyhazov. Doprava. Takže znovu, k tamtý věci, jo? Uh-huh. Za světelnou křižovatkou mám najít odbočku. Tak mi řekni, z důvodu jakýho pojedu v pravém pruhu 50 a budu čumět přes jeden jízdní pruh doleva a něco hledat. Rozumnej důvod. K čemu je určený levej pruh? K odbočování, k předjíždění. Když chci odbočovat doleva, tak je to odbočování, to je. Jo? Je to odbočování. Či ještě jednou otázku. Když hledám odbočku doleva, je to odbočování? Jakoby jo. Ne jakoby, ale asi určitě, když jedu doleva. Takže v kterém pruhu mám jet, když hledám odbočku doleva? Tak co dělám zase v pravým? Jedu v pravým, z pravýho to hledám a čekám, až přijedou auta. Uvědomuji si, že tahle silnice normálně ve všední den, až budeš jezdit zkoušky, že bude plná aut? To nebude jako o dvou autech, jako jsme jeli teď. Ty to hřiště máš úplně prázdný sama pro sebe. Ale tam ti poletí 70 km rychlostí 40 aut. A ty to budeš hledat v 50 km rychlosti z pravýho pruhu? To je zase projev toho, nemyslím. Co ta ruka na tom volantu? Takhle prasácky. To si děláš srandu, ne, teď ze mě. Takhle chytíš volant za věnec, tak jako jsi to předvedla a je konec, jako okamžitě. Jenom rekapitulace, až zase příště uvidíš, nebo uslyšíš na druhý světelný křižovatce, anebo za světelnou křižovatkou doleva. Jedeš moc rychle, máš 6.30. Vyhozena. 35, nesmysl, navíc ostrůvek, navíc tramvaj, navíc schod. Proč bych tu 30 neměl ohlídat, když tady stejně s tím autem mlátím o takovýhle věci, co? Co? Hm? No. Takže prostě to shrnutí zní, že ale dostávám takovouhle informaci, kdy jedu de facto na slepo, tak je největší hloupost zůstat vpravo a hledat odbočku doleva, zprava, jo? Prostě je to kravina, protože nestačíš nikdy reagovat. Nikdy. To je, kdyby si viděl tu křižovatku na 20 metrů, tak jsem zvědavý, jak se přes den při plném provozu chceš dostat přes proud levýho rozjetýho pruhu doleva za prvý mezině na 20 metrech a za druhý udělat tu zásadní věc, ne že se tam jenom nacpeš. Jo, to on tě tam ještě někdo pustí, ale potom, co se tam nastaví, tak uděláš hámt a hámneš mu do brzy, protože chceš odbočit doleva. A to samozřejmě neuděláš tak, že by si vypla blinker a zase zapla blinker, aby na to dokázal reagovat, ale uděláš to tak, že mu to tam na levý blinker vletíš a třísneš do brzdy, že jo. A frér za prvý neodhadne vůbec tvůj manévr, když už tě pustí, tak za to zaplatí tím, že to do tebe nejspíš nakouří a on je viníkem nehody. Takže pak vystoupí a logicky tě začetlou z pohlavě něčím, aby se ti rozsvítilo. Jo, ale to už bude pozdě. Ty budeš mít nabouraný auto, můžeš tisíckrát říct, no jo, ale on do mě naboural ze zádu, měl si držet bezpečnou vzdálenost. Ale celá ta zhovadilost a celý ten příběh už vzniknul o půl kilometru dřív, když ty jsi se dozvěděla, že potřebuješ doleva. A půl kilometru jsi to nechala být a jsou informace, si nějak nepracoval. Jasný? Jasný.
Trefíš do garáže, jo? Jo. No, tak. Děkuju. Já už jsem chtěl vytahovat, vyhazovat padák zase, jo? A ten přejezd do ke garáži je rozbombardovaný. Na asfaltu si zastavíš, pak jenom povolíš brzdu a necháš to tam přehoupnout pomalučku, tak jak se tam ten automat sám natáhne. Ale neskákej tam přes tu hranu do toho štěrku, více najít doleva, za první dej blinker doprava, najít si ještě na levou stranu, začni přibrždovat, protože tam jedete dva, tak začni to točit doprava a pomalučku přibržduj, ještě pust to dolů, tak přibrzdi si a pust brzdu. Tak, doleva. Pomalu. Tak. A stoj. No to. Tak co? No až potom teda na ten průběh řekl, že to celé jako docela. Ucelaku. Si myslím, to jako, že jsme přežili. No jasný. Jaký mám vysvětlení k dopravnímu značení stylem? Neviděla jsem skutečný tvar křižovatky, viděla jsem jenom žlutej kasačtverec. Ho, a tak jako člověk se to jenom učí, že jo, jako to přijde, že jo. Co? Ale jako bych to úplně neřekl. V Holešovicích opět se dostaneme na křižovatku, kde je na tobě jasně vidět, že vidíš, že ta pravá cesta nikam nevede a že se zase vracíš. Držíš volant a ne rozhodnu se jako šofér, ale než by zase pičoval, tak já mu tam radši zajedu, i když to nemá smysl. Bum. A co jsme si vytvořili? Přesnou ukázku toho, že jen co jsme se chtěli vracet zpátky, tak už tam byly dvě káry, prásk. On byl slušný, viděl autoškolu, viděl, že si tam zajela, viděl ten nesmyslný manévr, než přidal ti plyn jako autobusu, ale ubral ti plyn, pustil tě tam, zachoval se korektně, ale zdržela si jeho i nás. A bylo to rozhodnutí ne stylem logiky věci. Křižovatka je prázdná, levý pruh je prázdný, za křižovatkou mám 10 metrů a pruh končí, ale stejně to tam pošlu. A pak, když se tady otáčíme přes kole, tam, kde ta logika má přijít, protože jsem na štráde, která má kilometr a půl roviny, takže v noci se tam lítá jak na letišti, že jo? Tak přesně tam si vyberu ten levej pruh. Protože jsem na přistávací runway, je teplo, sluníčko, Neková říkal, že nasranej, že všichni na motorkách jezdějí, tak já si vyberu na rovným úseku levej pruh, abych se tam takhle otáčel a přesně předved to, že je, já vlastně tady mám být. A ze zastaveného levýho pruhu udělám smyčku doprava a v ten moment, teda, když mi ze zádu letí nějaký imbecil, opravdu kalu, vidí autoškolu, která se mu nasrala doleva, tak jaká je jeho reakce? Šlapnu na brzdu. Ne, pošle to tím pravým pruhem logicky. A co se v ten moment stane? Než on k tobě dojede, je, bum. A auto, který jede vlevo a motorkář, který reaguje, a to se nemluvíme o tom, že je to dobrý motorkář, protože by neletěl ve městě jak imbecil, že jo, to můžu lítat mimo město, když chci, ale ne ve městě, ale stává se to. Můžeme se bavit o tom, že to bude super rychlá kára. Samozřejmě ta super rychlá kára bude řvát, takže by si si patrně všimla, že jo. A jako dámské pohlaví, že jo, logicky je autíčko nějaký uřvaný, hezký, naleštěný, že jo, to by nám asi neušlo, no. Každopádně ta mašina nemusí mít laděný výfuk, může letět jako kráva a slyšet už tolik být nemusí. No. A ty přesně tam, kde logika věci říká, úplně jasně vidím, na konci mám zeď, tak proč tam pojedu, tak se rozhodneš ne kvůli němu. A po kolejích, co? Dvouprouda, široká, vidím, znám to a bum, a jsem vlevo. A udělám tam tu zátku. A pak samozřejmě ten vyhybák, abych se vrátil doprava, že? Takže zavírám dva pruhy na jedno. Proto je to demence, chápeš? Proto, když vím, že mi trvá dlouho, než se rozjedu a výjíždím na rovný úsek, tak pokud ten úsek je prázdný, tak jedu do pravýho pruhu. Pokud mi v pravém pruhu jedou auta, tak využiju levýho pruhu, otočím to, srovnám to, protože kdybych měl čekat, až se dostanu doprava, se tam v té Praze nedostanu nikdy.
Takže to otočím, nasměřuju se do hlavního, vyrovnám rychlost autama a vrátím se zpátky doprava. Ale čumět na prázdnou silnici a tam udělat takovýhle nesmyslný esíčko a zavřít dva pruhy najednou, znamená jenom to, že pokud opravdu ze zádu něco letí, co si přehlídla, tak mu nejdřív uděláš zátku vlevo, on to logicky rozhodne, že tě vezme zprava a v ten moment mu uděláš tu zátku vpravo. A pak už je otázka, co tam sedí za blba a jak vůbec bude reagovat, protože přesně to, co jsi řekla ty, pokud je to v obrzdách z vysoké rychlosti, tak je to špatně, že? Takže jako většinou ten motorkář se snaží zůstat spíš v pohybu a tu věc vyřešit obětím, že? A tenhle ten manévr, kdyby on si vybral a nebyl už tak blízko, ale jo, šel tam doprava a opět bavíme se o tom, že ty se spodíhala do zrcátka, dala si blinkeru, ono tam nic nebylo, ale zrovna tak tu motorku za plného slunce, blbě postavenýho, můžeš přehlídnout, jo. Zvlášť, když jede třeba jenom na omylem zaplou obrysovku nebo praskla žárovka, takže vůbec nemusí být až tak moc vidět, anebo ti splyne s nějakým davem světel aut ve větší vzdálenosti. Prostě ho tam můžeš ztratit. A bum, řecha do kufru jako svině. A co pak jste tam dělala? Já jsem byla doleva, pak jsem byla doprava. Aha, nedáno přednost v jízdě tomu, co tam jel, tam jste ho smetla. On jel 300, co máte blbý, no. Ale vy jste mu nedala přednost. Takže ten mozek nemaká, aby nekovář neječel, ale začíná makat logicky, jo? Čestně slibuju, já se polepším. Zase, jo, k ničemu technicky nedošlo. Blbosti tam nějaký byly, jízda byla opatrná, ale přeháníš to. Prostě, ano, spousta lidí tam taky psalo, že vlastně jako, když na to nemáš, že nemáš jezdit rychle. To není o tom, že ty na to nemáš. Ty, kdybych tady neseděl, tak jedeš rychlejš. Ty tu rychlost prostě hlídáš blbě. Za prvý, ano, blbě pracuješ s terénem, to je jedna věc. Ta 45, co jsem ti řekl, to bylo v reakci na to, že se ti zvednul kopec a ty si nereagovala plynem, proto jsem to říkal. Mm-hmm. Jo? Ale na některých těch dlouhých štrásech prostě než se rozjedeš, než se vůbec dáš do pohybu, tak prostě zase den, provoz jako kráva, všichni spěchají, dopoledne zkoušky, všude zácpy, všude lidi nervózní. Prostě neletím přes svoje, ale ty si ubrala na plynu až po tom výřevu, strapnění se na internetu skrz autobus. Ale kdybych tady nebyl a kdyby tady byla kamera, tak po té rovně v životě těch 40 nejedeš. To si myslím, že bych možná jelený. Čestně slibuju, úplně nejistý. Ano, určitě 15. Já nevím. Že si to neser. Ne, já teď, ale to myslím fakt vážně, já jsem to řešila i s Sandrou a já jako se budu bát jezdit sama. Jako no by to, ze začátku no potom. No to věřím, to samozřejmě. To právě bude ještě víc vysraná než to. To věřím, ano, samozřejmě ten přechod z toho, že tu zodpovědnost si mám vzít fakt jenom sám na sebe, a samozřejmě to uvědomění si, že už nebude nikdo, kdo hodí tu záchranou brzdu, a že když to poseru, přehlídnu, tak někoho sundám. Samozřejmě, ale to je tam týden, 14 dní. 14 dnech každý den, když budeš jezdit jednu trasu, tak po 14 dnech už nebudeš sedat. Kde je ten Honza? A pak co je... myslíš, jako, že bude jezdit tak prase? Ať co jak prase? Bavíme se o tom, že tam jedeš 40, máš tam jet 50. A bavíme se o tom, že ano, až budeš mít ten řidičák, jestli ho budeš mít, tak za takovýhle provozu, za takovýhle počasí tam pojedeš stejně jak ty ostatní. To znamená minimálně 60. Ale určitě nepojedeš pomalejš. Chytíš se prvního fešáka vleva. Jede on, jedu taky, ne? Co? Tak jsem občas kouknu, ty vole, 60, aha. Pak přijde první radar, a čerstvá řidička, bum, pokuta. Ty vole. A zase na chvilku, jeď. A běda, když to bude přes 20, že jo. Nebo mě někdo zase v hospodě chytře poradí. A Jessica ví, že když 20 plus je průser, to je F-ko, ale 19 zase tak průser není, že se vlastně zaplatí pokuta, ale můžeš to udělat 1000krát do roka. Tak vlastně 65 dobrých. Nezdržu. Sice nejsem, nejrychlejší jsou to ty odvážnější, co jezdí 80, ale 65 po městě je super, protože to tak jezdí stejně všichni. Takže ty se tomu provozu stejně přizpůsobíš, ne že ne. Ale a jest... Otázka zní, proč mě v automatu za sluníčka prázdný silnice vezeš tam, co jsem mě vezla 40 km rychlostí. Chápeš to? O to tady jde.
To, jestli potom budeš držet 50, já ti držím palce, tak jezdí 50. Otázka zní, proč? Budeš chtít jet po dálnici? Budeš. Pojedeš po dálnici 130? Pojedeš. Bude ta dálnice širší? Nebude. Takže proč bych se měl bát jet 50 nebo 55, když po té dálnici z Liberce si valila celou dobu 130? Kvůli chodcům, který tam dneska nebyli? Furt se bavíme o těch přistávacích runwayích, co jsme po nich jeli. Jo? Tam je to prostě naprosto zbytečný. Zelená, plyn, mizím. Můžu 50, jedu 50. Přijde tramvajová zastávka, je tam tramvaj, začnou se tam hrotit lidi. Ano, nejsem blbá Jessica, sundám nohu z plynu, začnu brzdit. Protože počítám s tím, že nějaký vemeno přeskočí v zábradlí a bude utíkat přes silnici. To má všechno nějaký reálný základ. Tam ten reálný základ nebyl. Tam to bylo jenom o tom, abych já nepíčoval. Stejně jako s tou odbočkou doprava. Je to prostě kravina. Snaž se o nějakou pružnost a o nějaký rozumný rozjezdy. Jasný? Ať to má prostě trošku drive ta jízda. Ne za své možnosti, ne za cenu ohrožování v okolí, ale ne zase nesmyslná předpostranost. Protože až sundáš to L-ko, tak dva kreténi za tebou, zleva, zprava, bum, vybrzďovačka, vypadni, vole, táhni do kuchyně, ale nemáš tady co dělat, jdeš 40. Ten začátek bude těžký. Takže využij toho, že teď, než půjdeš na to sama, můžeš ten drive taky občas použít za cenu, že hej, chybka je jištěná mnou. A když si projdeš takhle x chybek, tak samozřejmě pak se jim máš možnost vyvarovat, když od ní budeš přemýšlet, že jo.